večer, vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání HC Dynamo Pardubice Bílý Tygři Liberec výsledkem 1-4. Zdravím oba trenéry a hodnocení zápasu si dovolím požádat trenéra hostujícího celku pana Filipa Pešána. Dobrý večer. My jsme vstoupili do utkání trošku bojácně k naší hře, kterou se prezentujeme během té sezóny. Zatím jsme se dostali až ve třetí třetině, protože domácí hráli velmi aktivní, důrazný hokej a měli jsme s tím problémy. Naštěstí jsme vydrželi v nějakou trpělivostí, i když jsme netahali za delší konec toho zápasu během dvou třetin, tak jsme vydrželi a v závěru si myslím, že trošku rozhodlo to, že se cítíme sebevědomí v těch situacích třeba 2-1, tak jsme to sehráli výborně do prázdní brány a jsem rád, že jsme vyhráli. Děkuji, slovo předávám Miloši Říhovi, trenéru domácího celku. Tak logicky nemůžeme být spokojeni. I když, jak řekl kolega, ten úvod 20 minut určitě jsme bruslili, hráli jsme aktivně druhou 20-minutovku taky, tam si myslím, že naopak tam nás zradilo to, že my jsme trpěliví nebyli, protože pokud bychom byli, tak v těch přesilových hrách, kdybychom se hráli jednoduše jako v té první třetině tu jednu, tak si myslím, že tam jsme to utkání mohli překlonit na svoji stranu, což se nestalo. Postupem času soupeř je sebevědomý v tuhle chvíli a začal přehrávat v těch situacích, kdy si to dával na jeden dotek, tam nás začal přehrávat a tam jsme začali mít problémy. Paradoxně šanci jsme měli my na 2-1 ve třetí třetině, Poulíček v situaci 2-1 trefil Lešáka. Potom uděláme fatální chybu situace při gólu na 2-1. Pro soupeře a pak už to bylo pro nás zase složitý. Přesně jsme chtěli jsme pracovat, chtěli jsme se srážet, chtěli jsme hrát agresivně, byli jsme v pohybu 50 minut, tak nám to nic nepřineslo a je to pro nás velice, velice, velice složitý. V závěru už potom soupeř opravdu si to dával na jeden dotek a bylo těžké tam pro nás se dostat zpátky do zápasu, i když za stavu 1-3 se tam měli dvě, tři šance. A to už bylo pozdě, dáváme málo gólu, chybí nám tam taková ta jiskra pro to zakončení.